Dobrý den, dámy a pánové, tohle je krabice a tohle jsou plovací brýle. Krabici potřebujeme, plovací brýle budeme potřebovat za chviličku. Mohla by tam být obrovská nerozbitná sklenička, nebo by tam mohl být velký červený vibrátor. Jdeme se na to podívat. Kde mám nůž, tyhle? Potřebuji nůž nějaký na unpacking, na otevírání. Nůž? Vibrátor tam není, to jsem se dělal srandy pochopitelně. Vibrátor přidáš zítra. Tadá! Nové Apple Watch Series 2. Za prvé obsahují GPSku a za druhé jsou vodotěsné. Proto budeme potřebovat plavecké brýle a nejen to. Uděláme si i vodní test. Tady udělám jako efekt, že jakoby takhle to zhodím ze stolu, víš? A ono to bude vypadat jako, že jsem to takhle zhodil ze stolu. To udělám pak efekt ve střihu, to bude úplně easy. Přišli rovnou z Číny a teďka je máme tady. OK, po cestě se zastavili v Jižní Koreji, v Kazachstánu, v Německu, u mě v práci, ale teďka je máme tady. A neřeknu vám, kde jsem si objednal, protože toto není sponzorované video. Některé funkce nejsou dostupné ve všech oblastech. Jako třeba, že mi nebudou ukazovat čas v nějakých oblastech, to asi úplně ne. Apple Watch nejsou lékařský přístroj a sakra ty vole, proč jsem se je kupoval, tak to já nechci vole, na to. Se těším jako malej a přitom jsem velký. Tupější nůž jsem si fakt vzít nemohl. OK, dobře, nebudu dělat scény. Tady vidíme nějaký paperwork, návod, základní návod. Kde jsou nálepky? Ty vole, děláte si za mě p***l? Kde jsou nálepky? Proč si do p***le kupuju něco od Apple, když tady nejsou nálepky? Apple Watch dostanete dva pásky, jeden je delší, jeden je kratší, takže tady je ta kratší varianta, ale dostanete jenom jednu stranu, tuhle tu druhou stranu, tak tu pochopitelně nedostanete. V krabičce tak najdete ještě adaptér napájecí, což jsem rád, protože u Series 1 tak nedostanete napájecí adaptér. A potom je tady napájecí kabel s magnetickým připínáním. Ty hodinky nikdy nebudou čistější jak teďka, ty vole. Nikdy prostě. Zajímavostí na Apple Watch Series 2 je to, že jsou trošilinku silnější než Series 1. Jaký jsem fešák? Dobrý fešák jsem. Zapínám Apple Watch. Jablíčko. Je tam jablíčko. Dámy a pánové, hodinky mám nastavené a přichází to nejdůležitější nakonec. Ověříme, jestli Apple nekecal s vodotěsností. Vidíte, že se už zaplé, tak je hodím do vody. A můžu se podívat, kolik je hodin. I pod vodou. To bylo, prosím vás, vyprazňování reproduktorů. Apple nekecal s tím, že hodinky jsou vodotěsné a to je super zpráva. A já díky hodinkám tak můžu konečně začít cvičit a začnu tím cvičením, na které se nejvíc těším, a to je plavání. Ty vole, proč mě napadají takový den zvolený?